den. Víte, na co se člověk sám sebe nejčastěji ptá, jakou otázku si nejčastěji klade? Já jsem to nedávno zkoumal. Je to otázka, proč zrovna já? A to je blbá otázka, na tu se vlastně hrozně hloupě odpovídá. To je odpověď, kterou vám dluží někdo jiný, někdo ze zhora. Ale mít šanci položit si několik naprosto obyčejných, přízemních, ba dokonce stupidních otázek, to je příležitost, kterou člověk nesmí pustit. Musí uchopit a držet. Tedy chápu a držím. A ptám se sám sebe, Jirko, proč jsi oblečený, když jsi ve vodě? A hned vám na to odpovím. Je to proto, že ve vodě je zima. Ve vodě by mě byla zima, tak jsem se takhle oblík. A to, co kolem dokola vidíte, je moře, neidentifikovatelná vodní mořská hladina. Toto já toužím prakticky asi z přirozenosti jisté, poněvadž já jsem vodnář. Já jsem se narodil ve znamení vodnáře. Kdyby to teda někdo chtěl vědět přesně, ano, to bychom rádi věděli. Kdy jste se narodil přesně? No tak přesně já jsem se narodil 13. února v pátek, což není úplně šťastné datum, zdá se. Johnny Cash zpívá v jedné písni, mám číslo 13 vytetováno na krku a to mě provází jako smůla celým životem. Není to tak, já jsem se svou 13 spokojený a navíc, abych se teda vrátil k té vodě, ta mě fascinuje a přitahuje. Dokážu se na vodu dívat celé hodiny, představovat si, jaký by to bylo, kdybych se do ní ponořil. Je-li studená, není-li studená, nořím se do ní a plavu. A taky celé hodiny. Napsal jsem si dokonce jednu takovou kratičkou báseň, haiku. To je o vodě. Dnes jsem měl kliku, celý den a noc hledím do Atlantiku. No ale to bylo dávno to. Tady samozřejmě můžu tak maximálně do Vltavy. A ta se zase hejbe jedním směrem, je to taky docela zvláštní vodní proud. Nevadí vám, že vám takhle v lednu povídám o vodě, ona by měla být zamrzlá, mělo by se po ní chodit a bruslit, ale já jsem skutečně tou vodou posedlej naprosto a třeba jak jste tou vodou posedlí? Co vás na té vodě tak fascinuje? No dobře, tak já vám to tady řeknu, když vás to zajímá. Víte, já třeba když plavu, tak si někdy zkouším, jaký by to bylo se utopit. Prostě plavu a najednou přestanu plavat. Zbalím se, chytím kolena, obejmu rukama, přitisknu hlavu ke kolenu a zkouším klesat ke dnu a říkám si, jaký by to bylo, kdyby. Je fakt, že zatím jsem to, jak vidíte, nikdy nedotáhl do důsledku. Vždycky jsem nakonec neodolal, vyplaval jsem a znovu jsem se nadechl. Ale ne, že bych chtěl takhle hned po novém roce zavádět nějaký smutný témata, ale není to úplně nepřijatelná smrt pro mě, voda, jako pro vodnáře. Zajímá mě to a svým způsobem mě to i fascinuje. Nakonec i to kafe, co tady mám, je z vody. To byl dobrý rok, ten loňský. V loňském roce, i když nebylo tolik vody jako v jiných letech, třeba v 97. nebo v 2002 to bylo víc vody. To my vodnáři jsme si libovali, ale nebyl špatný. A já jsem přímo přetížen informacemi, které bych vám rád sděloval. A jaké jsou to informace? Můžete nám říct, co vás tak trápí, nebo co vám leží na srdci? No tak samozřejmě, když se ptáte, můžu. Především je to nová tvorba. Já jsem toho strašně moc napsal za ten loňský rok a hrozně mě mrzí, že se mě na to nikdo nezeptal. Jo, nikdo, nikdy, kamkoliv přijdu, tak všichni, jak se mám a podobně, ale jak jste na to přišel, co teď píšete,
Proč je to tak krásný? No tuhle otázku vůbec jsem neslyšel, ani nepamatuju. Tak já jsem si říkal, že bych možná v rámci těch 7-10 minut, které jsou mi tady na televizi Nota vymezeny, že bych vám ještě řekl nějakou báseň a s takovou bychom se pro dnešek rozloučili a příště zase, že bych vás přivítal s nějakým jiným tématem, než je voda. Já vám řeknu z básní zase jednou, v níž funguje voda. Jo? Funguje v ní florentská řeka Arno, která protéká Florencií. Tu báseň napsal můj renesanční oblíbenec Angelo Ambrogini, zvaný Poliziano. A je to Rispet. A ten Rispet se jmenuje Kdekterý Florenťan. Kdekterý Florenťan už známé hoře, těžko je totiž přehlédnout. Od Arna po Tyrhenské moře valí se slaný slzí proud. A všude, kudy teče, tudy dívky v něm omývají údy a topí se v něm Giulio pod Ponte Vecchio.